Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího pokračování na hru Far Cry 5. Strašně bych chtěl poděkovat za tu podporu u téhle série, ale v dnešním díle půjdeme udělat nějaký hlavní úkoly, už ho mám označený. A potom bychom zase mohli zničit nějaký ty věci, co tady kluci mají. Počkat, já už zase jsem v nějakém průseru. Zase tady lítá nějaký to letadlo posraný, tak my si vezmeme vrtulník, ať jsme tam teda rychlejc. Grace, nevím, jestli se mnou letíš, neletíš. Joj, já to přímo napálím hned ze startu do stromu, úplně v pohodě. Tak jo, tady je ten úkol. Jinak v minulém díle jsme teda neviděli žádného aliena. Byli tam ale aspoň ty vajíca, tak aspoň něco. Ty kokotko, vyser se na mě, hovado. Půjdeš dolů, tomu věř. Jo, a přátelé, dívejte se, co jsme sehnali. V minulém díle jsme sehnali nějakou mimozemskou zbraň, takže bych ji chtěl dneska odzkoušet. Jenom tam ten kokotko mě začíná lehce srát. Tak, OK, konečně jsem to našel. Jo, Grace nám asi skapala, takže vezmeme si, přátelé, tady Nikyho. A trošičku ať nám pomůže, protože to hovado mě začíná lehce srát, které tady lítá. Niky, mám už tě u sebe? Tak, počkej, kde je to hovado? Tak, Niky dělá akorát velký bordel ve vzduchu. Tak, kamo. Pojdej. I give thanks to the Lord every day for bringing you and I together. I'm glad you're looking to do more here. We need you. As you can see, John Seed's making a lot of people suffer right now, and quite frankly, I can't keep up. These people need me. They're my responsibility now. But that just means keeping tabs on the resistance is being that much harder. When you get a chance, head out east and check on our people at the Woods and Pig Farm. I haven't heard back from them in a couple of days, and that worries me. We can't afford to lose a single one of our fighters. OK, takže uděláme si úkol. Dobrý Samaritán, no, doufám, že se tam rychle dostaneme, já se rychle podívám na mapu, ať vím, kde to je. Tak, je to tady, to nebude žádný problém se tam dostat. Já si vezmu ten vrtulník, teda pokud to přežil. Protože jsem zase s tím přistál jak idiot. No, tak jako něco nám z toho zůstalo. Asi to nebude úplně ono, ale to půjde. Tak, startuj. Jako je to docela daleko, to je taky pravda ty vole, ještě že ten vrtulník máme, já doufám, že to hovado nás nesejme. Ale máme vzdušnou obranu a podporu sebou, takže to je hlavní. Tak a já chci ale prostě vyzkoušet tu mimozemskou zbraň, doufám, že bude dobrá ty vole, nebo nevím, to zahodím prostě a půjdeme zase na kulomet nějaký. Tak tady, jo, to už jsme udělali, ale tam máme taky nějaký úkol, co jsem viděl. Tak, já tady přiletím ty stromy. A půjdeme jim teda trošičku nakopat prdel. A možná bych si mohl na to vzít boomera asi, uvidíme. Ale ten s tím letadlem se nám šikne taky docela. OK. Takže je to tady někde? Počkej, stůj. Tak jo, máme osvobodit nějaké rukojmy, takže to bude asi na to dobrá ta odstřelovačka, i když já s ním teda moc neumím střílet. A asi to budeme muset udělat nějak potichu, jo, tam je... Ty, co tam děláš, vole, na něho lije, vole, benzín? Tak, kde vás máme všechny? Tak, označíme si je. Tak, ona by se nám teďka hodila Grace, to je pravda, ale to asi jen tak nepůjde, tak vidíme, já ho zkusím odprásknout, tak. Kámo, neho na zemi, tu kurva. Tak, další to má za sebou.
ale trošičku jsem nervózní tady z toho, len z toho pána, takže... Zaútoč! Zhoď mu tam nějaké bomby. Doufám, že to zrovna nespadne, jak tam přijdu já. I když to se taky může stát, že jo? Tak, vezmeme si ale tu mimozemskou zbraň do ruky. Počkej, kam. No, to mi bylo jasné, no, OK. Takže to zkusíme ještě jednou potichu. What the fuck? Já jsem nechtěl zabít civilistu. No, dobře, zabil jsem jednoho. Bohužel, to se stává. To je u mě normální, že to vždycky nějak poseru. Tak, nazbíráme si nějakou tu munici, prohledáme, co tu mají pěknýho. Tak, tady máme hned nějaké náboje, dva táci, úplně pohoda. Baseballku nechcu, pilu taky nechcu. Tak, já se teda ještě podívám, co mají vevnitř, jo, takže tady je jeden. Tak, kámo, může žít. Tak, tady máme jako struhy, můžeme někde chytat, nebo... Co je? Ty jako, co zkoušíš, vole, kámo? Počkej, vole, já jsem chtěl vyzkoušet tady toto. Tak jo, mimozemskou vyzkoušíme potom. Tak, tebe taky zachráním. Co pak se děje? Zase mám nějaký problém? Zajměte Woodsonovi prasečí farmu. OK. Ty kokotko, tady zase bude bitva. Už zase na mě jdou ty kundy. Tak, já se tady vylezu radši nahoru. Ne, nevylezu. Ty kokotko, tak to je dobrý na blízku. Tak jo, abys náhodou neřekl. Odleď, kámo. To je brutální, tak jo. Hej, to se mi líbí úplně. Akorát, že nám to tady nějak hoří, nevím z jakého důvodu, nebo co se tady zase děje. Jo, ten už nám to teda vyřešil, úplně super. Ani jsem nevěděl, že na nás někdo přijel. Tak jo, splnili jsme první misi a půjdeme se tedy podívat asi na další a no, zjistíme, co ona chce. Listening to Zip's conspiracy theories, but if it means we get access to his cache of explosives, then he can run his mouth all he wants. He should be at his ranch. Tak jo, půjdeme teda udělat nějaký ranch. Není to teda moc daleko od nás, takže já si myslím, že tam můžeme jít a já si teda půjčím tady auto, protože ještě nemám prachy na to, abych si koupil svoje vlastní. Rozprášené stádo. Jak to, že to je splněno? To není možný, vole, když jsem ho nedělal. Teď tam jedu. Hej, nedějte si tady ze mě prdel. Tak jo, za chvíli tam jsme. Jo, z toho zase neudělám ponorku z toho auta asi. Tak, podíváme se, přátelé, co bychom si mohli vyrobit. Počkej chvíli. Vyrobíme si tady tuhle výbušninu. A ještě bych si vyrobil i tuhle výbušninu. Ať je trošičku sranda. Tak, tu si dáme do ruky. Kupku v ranch. OK, takže zase mám jít hlavní bránou, tak já tam přijdu jako ten největší, vole, idiot. Tak, vy se tam pobíte. No to... Ať je od vás pokoj. Tak, nevím teda, jestli to udělat potichu nebo ne. Ty kokotko, co pak se tady děje? Nějaký nitro jsme našli. V pohodě, tam se nemůžu dostat samozřejmě jako vždy. Jo, aha, tady pan kokotko zase zkušá.
Do prdele, přátelé, tady se zase něco děje, vůbec si s tím nemůžu promluvit, protože mě tady všichni otravujou. You're that deputy that's been stirring the Peggy's globalist pot. Everything about this cult stinks, and you know I'm right. Say it at the same time as me. Go. We are slaves to the government. Good enough. Mind control. That's right, partner. It's been their plan all along. You know it. I know. And you want to know how they're doing it? It's the food. Well, not anymore. You and me are gonna fuck the government sideways. Name Zip Kupka. I'll explain on the way. Come on. Get in. I'll drive. Tak jo, máme nasledovat Zipa. Tak jo, ty chceš jedat si autem, OK, dobrý. Pán vypadá, že bude hodně velký jako borec, protože jako tam s plamenometem tady všechno odpálit, úplně v pohodě. No, přátelé, co se stalo? Normálně mi kolega asi spadl s letadlem nebo ho sestřelili. Zmizel mi. Pesticides, genetically modified this, that, and the other. I did some digging around the stockyard of the place and found barrels full of that brain melting stuff. You know what I'm talking about. Bliss. They're feeding it to the animals and we're eating. Chemicals of conformity. And what we need to do is destroy the tools that are indoctrinating us. OK, takže oni tu blaženost dávají zvířatům. To je logické, že jo? Pak to všichni žerou, pak jsou všichni z toho úplně v prdeli. Tak jo, takže nevím, co se teďka tady bude dít. Eutanázii, jo? Dobrá tedy, tak není problém, ale koho mám hledat? To je ten problém. Krávu, vole, bejka, to jsi mi neřekl. Nic, já půjdu tady nahoru se podívat, protože určitě tady někdo bude. A tam je ta odporná socha, která půjde v brzké době dolů. Tak jo, já si myslím, že tohle to můžeme pořešit v klídečku. Jo, to je jich nějaký král. Tak. Kolik vás tu je, kluci? Takže to uděláme potichu. Tak, ty krávo, co to je? To je medvěd! Toho nechci! Tak, ten už to má za sebou. Tak, vyzkoušíme teda mimozemskou zbraň konečně, pořádně. Ty, nezapaluj mě, prosím tě. Tak, kamož odletěl. Tak, medu jsme trošičku ohrozili. Ne, že kurva tady na mě budete útočit. OK, vyřešeno. Medioš, sorry. Dávám ti první pomoc. Sestřičko, jak to je funguje, nabíte na 200? Tak jo, na medvěda to prostě nefunguje, budeme ho muset zabít. Sorry, nechtěl jsem. Tak, vezmeme si kůži aspoň. Tady je nějaká taky kůže, to všechno můžeme prodat potom. Ale tady nám kdo si ještě někde běhá. Kdo to je vlk? Bude mu taky pomoct? Ten se nám tady chudák zasekl. Já vím, že to je nefér, ale bohužel. Ale přátelé, ta mimozemská zbraň je dobrá, ale je na hovno, že vlastně všechno úplně zničí. Úplně se vypařijou. Tak, tohle to si vezmu. Poškozená kůže, to nějak nechcem. Máme kryt Zipa, OK.
zajistěte ohrady. Které? Tady tě ohrad je? Chudák Medioš, toho je mi fakt líto, toho jsem po něm tak jako že nechtěl. Tady nějaké prasátka máme. A jsme trošičku nějak sfetovaní. Tak vypačíme si úplně v klidu zámek. Máme čas na to, než oni přijdou. Ježišmarja, já jsem to pustil dřív. Já jsem idiot. Slyším tady nějaký velký pruser. Zas budem někomu nahazovat srdce? Tak. Však ty kokotko. Které ohrady mám zajistit? Kamo, přestaň mě srát. To je prostě brutál. Počkej, musím jít blíž. Jako ona je dobrá na blízku hodně. Wow, pruser. Tak, vyřešeno. Já si ji trošičku ošetřím. Kde je kdo další? Ty kokotko. WTF, co se to tady je? Já mám z toho, kámo, taky zlomený srdce. Tak jo, sásky se zvyšují, splněno. Talent bouchy, nabídní k dispozici. Máme nový talent nějaký. Tak, já to tady rychle prohledám, ať nějakou tu munici máme. Protože přece jen já vždycky všechno vystřílím, vole, jak idiot. Ale mám vždycky pak totální prd a pak se strašně divím. No, musím uznat. Ta zbraň je vynikající, fakt super, ale na dálku je vážně na hovno. Ale Medioša jsme oživili, nebo zabili tím. No, prostě pohodička. Tak, já se tady zbavím ještě toho sila. Ups. Si to bouchne. Luci, tam něco máte? Ne, prostě já se netrefím tam, kam mám. Ty pičo. Tak, kde pak jste, kluci? Chceš poznat moji mimozemskou zbraň? Asi jo. Se prostě vypadá, to je brutální. That died here today paid the ultimate price for our liberty. They are heroes and patriots. We will honor their sacrifice because history tells us that every great victory begins with tragedy. That's right. It's time to hit pay dirt. And where's that, you wonder? The old gold mine. That's where the government's getting the funding for this whole operation. Yeah, you thought it was closed. That's what the government told us. Who the fuck trusts the government? I'm telling you, it's all connected. They're sitting on 10 times Fort Knox down there. We're gonna bring this whole globalist empire down and give America back to the people. Those demons are always talking about a collapse. Let's give them one. Take these thermite charges. They have the same specs as the ones that brought down Tower 7. Stick them on all the gold you see. Kick the tires and fight the liars, baby. Woo! What? You waiting for me? Hell, I'm retiring. You saw what just happened. That shit was real fucked up. Odpalte důl. No, můžeme udělat, ale mě by ještě tady zajímalo, co má tady teta. I always see the cult and the resistance fighting over the old grain elevator. Both sides want to use it as a supply cache. I can't use any of that gear, but maybe it's worth a moment of your time. Bosí hnízdo? OK, takže přátelé, mám dilema. Půjdeme asi udělat ten úkol, který nám dal tady kolega teďka.
Tak já si tady vypůjčím auto. A vezmeme to přímo tam a pak bychom mohli jít najít od toho odboje ty věci. Samozřejmě tam se nám hodí toho spoustu, protože ježišmarja, tady je bejt, nechtěl bych ho nějak moc provokovat. Tak ti buzeranti jsou za mnou, zase další pruser, jako vždycky, nemůžu to prostě projít v klidu. Wow. Asi mám nějaký problém, trošku jsem si namlátil. Tak já vím, že už z auta ponorku neudělám, takže já se tam nějak ani spát nebudu. Jo. Ale já vážně z toho auta neudělám. Proč jsem se zase dostal? To takové prdele. Tak, nic, přeplaveme to rychle. A půjdeme udělat ještě tenhle ten úkol, přátelé. A... co pak se to tady zase kurňa děje? Všude se střílí a nikdo nikde? To je hodně zlý. Tak, vezmeme si odstřelovačku. Ne, odstřelovačku. A zkusíme to udělat potichu. Tak jo, dostali jsme se tedy k těm dolům. Já si myslím, že asi jednodušší bude, když to uděláme všechno z vrchu. Označíme to. Tak jo, tady že jsou medvědi. Ne, tu jsou vlci. O, do prdele. Jeden, dva... Kolik vás tu tak bude, kluci? Asi dost, že jo? Tak, ale já bych měl jeden jednodušší plán. A tím, že si vezmeme Grace, ta nám pomůže. A jdeme na to. Počkej. Tak, OK. Grace, a střílej pokud chceš. Grace, můžeš prosím tě něco dělat, nebo tady zase zahynu? What the fuck? To je někde vedle nás? Tak já mu to trošičku vysvětlím, v pohodě, tak další to dostal. A kde je ten další odstřelovač ale? Kde je to další hovado? Tak, aby se neřeklo, všechno zničím. Jo, to seš ty, Grace? Hej, to je za náma prostě, to není možný jinak. Kde seš ty hovado, vylez? No, OK, dobré. Si to půjdeme normálně pořešit už dolů. Ty krávo, tady je takový kulomet. Můžu si ho půjčit. No, tak to by se mi trošičku hodilo, protože to má dost nábojů, když já jsem schopný aj tady tohle z toho dát do prdele. Tak. Tady je jedna bomba. Já si vezmu do ruky ještě mimozemskou zbraň, kdyby náhodou byl nějaký problém, tak v pohodě, tady máme nějaké náboje, super, no všechno máme plný, to je špatně. No očekával jsem jich tady teda více. WTF? Co to je za file? Jo, dobrý, OK. Tak, tu je další. Vzkaz od sekty, do kontejneru vzadu někdo vyhodil velkou lednici, je to vážně divné, myslím, že si do ní zkusím později zastřílet, zkusím párkrát trefit dveře. Dobrý, dobrý frajer. Tak, to se nám šikne. A je to ještě někde nahoře, OK. Takže já se tam rychle vyškrábu. Odpálíme to a uvidíme, co z toho dostaneme. Tak jo, máme 4 minuty na to, asi zdrhnout docela.
Tak dostaneme se tam na kopec, ať vidíme ten obrovský výbuch. Když mě by zajímalo, co je tady. Tak, dynamit. Jinak ve své podstatě nic. Ale Grace, kdyby si jej radši utíkala, než za mnou chodila, tak uděláš líp. Uhni. Tak, rychle toto ještě prohledáme, když už jdeme okolo. Tak, lékárničky, ty se hodí. Ty vole, máme lékárniček plno, to je škoda to tady nechávat. Jo, vidím zase velký problém. Tak, Grace, začni střílet. Cokoliv, co uvidíš, vole, tak zabij. Co to je, kurva? To to bylo do prdele. Tak, v pohodě. Varování, sektář deaktivoval bombu. Já ho deaktivuju hned, kurva. Buzeranta. Ups, kámo, něco tam máš. Přestaňte mi bude jebat do mojich bomb. Tak, tam asi nikdo není, v pohodě. Jestli tady kvůli skapu, kvůli těch idiotů. Přestaňte se mi srát do mojich bomb. Zase další? Ne, běžte do prdele. Tak, tu máš, kámo. Já si vypařím. Jestli tohle to přežil, to mě posr záda. To je hodně nadčasové, ty vole. Ještě někdo chce tady dostat mimozemskou zbraní, kluci? To si měl asi trefit náhodu, že? A tady nejde vylez, to je trošku problém. Zase další kluci hovado, který tady do toho sere. Kluci, vy nevíte, co se vám stane, že? Wow, to se stát vůbec nemělo toto! Grace, help me! Tak jo, Grace nás teda nějak zachránila. Když tady asi kokotko používá, vole, nějaký těžký kulomet. Čest. Tak, kde pak jste, kluci moji? Pěkně, pěkně, Grace. Tak, kde pak vás máme ještě, hoši? Ty buzeráte. Tak tohle na mě neskušaj. Tak, to se tady nějak dít nemá. On mi zase někdo odpojuje něco. Já vám říkám, že ty bomby kurva necháte na pokoji buzeranti. Tak máme tady nějaký problém ještě někde, kurva do prdele, to mě to... Jako Grace, toho si jako vážně nevšimla, nebo teďka si jenom ze mě děláš prdel. Wow, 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 tady aj vrtulník, to je špatně. Vy kokotci. Přestaňte se mi srát do mojí bomby, vole. Však počkej, já sem přijdu.
Tak ještě máme nějakých 30 sekund necelých. Ty kokot! Ale jsem skapal, nesmí se to stát znova. Varování, sektář nám zase tady jebe do bomby. Ty nabíjej, pičo! Jako moje trefa není, přátelé, jako nějak moc extra. Tak jo, máme se odpít na bezpečné místo, není problém. Vyber si koho chceš. Já jsem chtěl jakože trošičku slézt dolů úplně v klidu. Tak Grace, vyřeš to. Doufám, že mi tam neskapeš. Problém nějaký zase malý. Jdeš do piči! Tak jo, odpálili jsme jim dům, tak jim zadám. Dostane. Bum! Tak, máš to za sebou, kamo. Já půjdu zkusit rychle zachránit ještě Grace. Protože nevím, co tam jako dělal nahoře. Bo proč tam jako umírá vůbec. Co kdyby si trošičku pohnul, kámo, protože jinak ona nám tam vážně umře. No už jdu, teta. Tak, bylo to za 5 minut 12, teta. Tak jo, přátelé, já si myslím, že bychom to mohli tímhle s tím dílem ukončit zase. Budu se na vás těšit u dalšího pokračování, pokud se ti video líbilo, sdílej, lajkuj, komentuj, když tak zanech odběr. Já se na vás budu těšit u dalšího pokračování. Čau.